A co ty, čertíku? Jsi připravený? Jsem, můžeme hned vyrazit. Ale čertíku, kde pak máš řetěz a pytel a pekelné bydle? No přece, já jsem teda jaksi všechno zapomněl. Já jsem tolik spěchal, abych už tady byl. Mikuláši, počkej chviličku, já se hned vrátím. No teda, to bylo spěchu, to bylo skůhrání, kde je andílek, že půjdeme bez něj? No tak honem, abychom tenhle rok nešli bez čerta. To ne, já jsem přece ten nejdůležitější, no beze mě jít nemůžete. A andílek Bílopírko, snad aby čertíka trošku poškádlil za to, jak mu vyčítal, že tady není půl den napřed jako on, začal zvonit křišťálovým zvonečkem. Cink, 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 cink. Tak už spěchej, ať na tebe nemusíme s Bílopírkem dlouho čekat. Jo, hned jsem zpátky, Mikuláši. Je to ale popleta ten čertík. Inu, práce kvapná, málo platná. Prostě čert. Není na něj spolehnutí. Nic neměl. Ani vidle, ani řetěz, ani pytel. Jo, akorát blechy. Ale než to anděl dořekl a vyhnal čertíkovu blešku ze svých perutí, ve vzduchu to zapraskalo a čert byl zpět. S pekelnými vidlemi černými jako uhel. Řetěz se leskl jako zlatý, ale pytel měl děravý. Bílopírko si toho hned všiml. Tak už jsem tady. Vidíš, čerte, jak jsi nepořádný? Máš děravý pytel. A navíc malý. Jak ty zlobivé děti do toho pekla chceš odnést? Já vím, že je malý a děravý, ale když já věřím, že jsou všechny děti hodné a že toho pytle ani nebude zapotřebí, víš? Vždyť já mám děti rád. Radši bych byl, kdybych je do pekla nemusel nosit. Tam by jim bylo moc smutno a měli by tam strach. Smutno by jim bylo, ale pořádek na světě musí být. To je pravda. Já vím o pár zlobivcích, kteří by si to peklo opravdu zasloužili. Proč? Protože zvířátkům ubližují a za to by měli být potrestáni. Takové děti se musí potrestat. Však také mají u Mikuláše v knize černé puntíky. Baba, to by nebylo na světě žádné spravedlnosti. Takové zlé děti do pekla právem patří.